Zdravíčko, vítejte u dalšího Let's Play Assassin's Creed na mém YouTube videokanálu. Tak. Všude kolem je hluboká noc. A já jsem se rozhodl všechny naprosto vyrušit. Oh yeah. Vyrušíme je tím, že dáme Desmonda spát. Páni. Následujícího rána. Půjdeme, pane Milesi, čas běží. Neřvi na mě. Vorene. Mimochodem tohle to je, no, půlkulatý jubilejní. Milesi. O tu nemějte strach, brzy se k nám připojí. Proč tohle všechno děláte, doktore? Čeho chcete dosáhnout? Díval jste se v televizi na večerní zprávy? Nikdy mě to moc nezajímalo. Tak já vám to shrnu. Na světě je neuvěřitelný chaos. Je to až k pláči. To je normální. Sám jste to jistě zažil. 1000 let uplynulo od času vašeho předka a zůstali jsme stejní barbaři. Stejně hloupí. A závěr je? Nesouhlasím. Pořádek, pane Milesi. Svět potřebuje pořádek. Říkáš ty. Usilujeme. A k tomu nám vy pomáháte. Mám věřit tomu, že chystáte lepší zítřky. To přesně děláme. Lidská rasa potřebuje vedení. Musí vědět, proč tady je. Co má dělat. Ty. A my jim to řekneme. A až pochopí, jak mají žít, bude vše lepší. Lepší v čem? Idealista. Skončí všechny konflikty, velké i malé. Neusilovali snad o to zabijáci? Mír ve všem? Už jsem vám říkal, že nejsem zabiják. Dobrá, dobrá. Pořád nechápu, jak do toho zapadá. Časem, pane Milesi, časem vše pochopíte. To jo, jako my všichni. Ne, ale na tom nesejde. Stačí, když nám ukážete, kde to je. Kde je co? Omlouvám se za zpoždění. Můžeme vyrazit? Ano, můžeme. Tamhle seš. No což, jdem na to. Oni mi skočili do řeči a já jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl. S tebou nic? Bude s tebou ještě něco, Vorene? Co ty tam? Tak sedíš, čumíš. Nic neříkáš. Lehněte si, prosím. Nepros. Já se lehnu úplně sám. Co byste řekli? Já bych řekl pokračovat. Jakmile vám dojdou nože, doplňte zásoby v Masyafu nebo oberte nějaké pobudy a lupiče. Jo. Až nějaký budu mít, moc mít, tak. Vedl jsi dobře, Altaire, a já věřím, že to byl pouze první z řady tvých úspěchů. Tamir mluvil, jako by tě dobře znal. Naznačil, že mé konání má větší význam. Význam se nerodí z jednoho skutku, ale z kontextu, v němž je proveden. Z toho pak plynou následky. Je tedy něco dalšího, co bych měl vědět? Altaire, tvůj největší neúspěch vzešel z toho, že svěděl příliš mnoho. Nechám-li si něco pro sebe, pak jen proto, abys podruhé stejnou chybu neudělal. Rozumím. Ne, nerozumíš. A tak to zůstane, dokud neabsolvuješ svoji lekci. Nicméně jsi svedl dobře. A proto se zlepší tvé postavení a bude ti navrácena část tvé výbavy. Nyní se odeber do Akr nebo do Jeruzaléma. Obou městech jsou muži, který bys měl věnovat svoji pozornost. Místní zástupci ti prozradí víc o tom, co je třeba udělat. Tak jo. Bude se zabíjet v Akr a v Jeruzalémě. Tak kam pak půjdem nejdřív? Tak.
Jdem se procvičit na nádvoří a trošku to pohošoupnem. Altaire, zdá se, že mý žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Jo, to je šikovná věc. Tu budu používat hodně dlouho. A teda. Hodně často. I v dalších dílech. Mistrovská práce. A tak, mý žáci, měli bychom bojovat. Samo, ale asi jo. Mrtvý muž. Jdeme na musíš to. Musíš být zaneprázdněn, chápu. Jdeme na to, zlato. Trošku protáhneme nožky. Všichni tady mají zase keci. Zase si dáme parkour zkrátku. Hop. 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 Yeah. Ty nevím, jestli jsem tady vůbec sebral tu lajku. Jo, asi sebral. Oh, tak tohle to bylo hodně neprofesionální. To jste neviděli. Pojď nahoru, pojď nahoru. Šips nahoru. Altaire. Je tady ta vlajka. Já se si to myslel. Hej, hej. Nesej tam. Hele, další vlajka. Učinku to tady proběhneme. Hehehe. Jak řve. Pěkně jsem ho vyděsil. Hele, další vlajka. Tohle to jeden vlajko braní. No já nevím, třeba skáču? Co to, co na tom nedokážeš pochopit? Juhuhu, wap. A další vlajka. Lidi, já mám dneska vážně vlajkovej den. Kam půjdeme nejdřív? Jeruzalém, Akr, Jeruzalém, Akr. No, předtím jsem šel nejdřív. Takový dojem do Jeruzaléma. Tak, půjdem zase tak. Zase nás černý blesk. Vezmem si svýho bleska. A pěkně to rozjedem. Ve velkým stylu. Strom, člověk, strom, další člověk, strom, hory, strom, les, hop, zahrada, zřícenina, strom, kmen na zemi, překážka, už, skála, sama skála, ježiši, to je sama skála, strom, zřícenina, nějaký brány. A průchod. Paráda. Pokud Animus zaznamená, že vás pozorovala informovaná stráž, měli byste rychle zmizet. I to nejmenší. Co? Ona to na mě nedořekla. Já nehraju. Před tebou utíkám, bro. Tak. Tak tudy. Zaběhnem to, vezmem. Vylezem na pár rozhledem. Co nejrychleji. To
To je jedno, tady na dě. Oni si mě nevšimli. Ty mě neodhalili. To je divný. To je divný. To je hodně divný. Pardon. Já jsem nechtěl. A tady, pokud se nemýlím, by měla být nějaká vlajka. To bude na dlouho. To bude na dlouho. Na dlouho. Čau, máš pěknou vlajku nad sebou. Ale fakt, líbí se mi. Má takovou pěkně červenou. Barvu. Dokonce dvě vlajky. Já jim je seberu. Naprosto zprostě. Čus. Co to tam máš? Zbraně. Jo, máš pěkný meče. Kecám, jsou hnusný. Co jsi to říkal? Já ti nerozumím. Ježiši, já ti nerozumím. Ty trubko. Tak to proletíme. Dostanu tvou hlavu. Co je to za smysl? Neměli by hodovat. Není kam uzet, věcí konec. Ačka, sebral jsem oba dva? Jo, si sebral. Tyrudurní, samozřejmě. Já asi zaplatím. A ty, to jsi posral, mrku. Ježišmarja. Sorry. Ale zabiják jsem tady já. Sam to řekl. Já neutíkám. Já bojuju statečně. Ty už jenom dva body. Já ho nechám bejt. Jenom ty, co mě chtěli zabít. Byla to sebeobrana. Ale kdyby něco měl někdo, nic to neviděli. Kdyby se někdo ptal, jak se tam ti pánové dostali a co tam dělají vlastně, tak řekněte, že nevíte. Prosím. Tak řekněte, že nevíte a čo, kde ten se tam vzal? Jo, a že tam odpočívají. Tak kde mám koně? Blesku, kde seš? Blesku, ty trubko jedna. Kde jsi tam zůstal stát? Serem na to. Nenech to utíct. Mě neuteče. To proběhnu. Like a boss. Sice to není vůbec asasinský. Takhle se to opravdu nemá dělat, ale mě se fakt nechce čekat. To by bylo strašně dlouho. Bylo by to skoro nuda. Je, já jsem jim utek. I tak se to dá udělat. Já budu muset teďka tam, že? To se mi nelíbí. To se mi nelíbí.
se mi skoro vůbec nelíbí. Tamhle nic není. Na zárek, pánové. Já nejsem ten asasin, co před chvilkou zdrhal tam těm. Já fakt nejsem von. Já nejsem vůbec asasin vlastně. Já jsem pouhý poutník. To trvá. Zabijte ho! Do prčic? Protože mě odhalili. Je, hele, vlajka. Do prč... Ne, nechci tebe. Já jdu blbým směrem do prčic. Doufám, že tam není templář. Já jdu blbě. Čau. Ne, do prčic. Ten kůň mi zdrhá. Nahoru! Tyjo, jsi salak. Co děláš ty, trubka? Hej, tak to bylo zajímavý teda. No nic, tak prdíme na vlajku. A zdrhneme jim. Pam. Ona tam byla vlastně rozhledná. To dáme. Tak takhle jsem to vždycky probíhal. Už mě to úplně nebavilo už tam probíhat. Tak se na všechno vykašlal úplně a... Přemýšlím, že se na to fakt vyprdnu. Udělám to všechno off screen. Jupi. Nic jste neviděli. Seru na to. Tady je další rozhledna. Pěcháme, trošičku trochu pošoupnu. Takže pak máme tu rozhlednu. Tamhle jsou nějaký borci. No. A do prdala. Pardon. Já jsem si to nemohl odpustit. Pač jsem to co? Asasínský. Zasral. Nezůstal jsem skryt všem zrakům. Nahoru běž ty! Altaire, ou. Oni mě zabijou. Tyjo, to bylo těsný. Ne. To nic dává. Kašlu na to. Kašlu na synchronizaci. Radši se nebudu synchronizovat, abych se nedesynchronizoval nakonec. Oh yeah.
tohle video si udělám trošku kratší. No, ono zase až tak kratší nebude. Tak, tak na to koukám. Ta rozhledna je daleko. To se mi skoro nelíbí. To je šílenství, zastavte je někdo. Já! Cože? A na to jste přišli já? Že já jsem Altair. Ibn Ahad. Ne. On mi ublíží. A já si to myslel. Do prčic, tam jich je. No nic. Tohle to bude totální bojovka dneska. Pardon. Tak ty mě tam pěkně piješ krev. Bych se ti za to nepomstil, kámo. Jo, pomstím. Blesku, nebuď tak blízko. A za chvilku budu opět synchronizován. Up. Ještě jeden. Pněme se za rám, za cimbuří. Tedy za ochos, nebo jak to mám říkat? Nejsem vůbec znalec architektury středověké. Jo, na hradbách je ochos. A cimbuří je na věžích vlastně. Že? Dobra, běhnu. A nebo ne? Ale jo. Já si vůbec tady tu cestu tu do Damašku si pamatuju, ale... Do Jeruzaléma ani moc ne. Tak to teď... Oh. Já to teď takhle proběhnu. Snad se vymotám. Jo, vymotám. Jedu správně. A jsme tam. A jsme v Jeruzalémě. Běh vám umožní uniknout z boje. Odhalili vás. Sprintem se třesete pro následovatele a skokem skrz kupecký stánek se zbavíte davu. Mohl by... Pardon. Slyšte tu hudbu? Pane,
Nemohl bys si dávat větší pozor? Kdo to je, vidí? Ale měl jsi štěstí, mladý muži. Se mi pěkně pokácel. Mohl bys si dávat větší pozor? To jsi mě ale vylekal. Vítejte v Jeruzalémě. V místě, kde byl ukřižován Ježíš Kristus. Nejsem zraněný, ale měl jsi štěstí, mladý muž. V místě, které bylo dobyto křesťany? Jsem jen starý muž. A pak zpátky dobyto muslimy. A nyní jsou zde muslimové. Snad. Jo. A kde pak jsou ti kde ty pak je první záchrana obyvatel? Tamhle. Neudělal jsem nic zlého. Já tohle to bude trošičku víc hardcore. Nejsi nic. Bůh tě opustil. Pomoc! Potřebuji pomoc! Pomůže mi někdo! A já to dělám hodně zákeřně. Rodo. To jsme toho viděli, že? Já tohle bylo kombinované zabití. Další kombinované zabití. Díky Hochu. Kéž by mý synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Ano, já jsem opravdu statečný člověk. Žijeme v těžkých časech. Doslova asasínsky statečný. Hej, počkejte na mě, tentokrát půjdu s nima do města. Pěkně poklidnu. Je to sice nudnější. Ale může se z nich udělat větší srandu. Hej, mě nevidíte. Hahaha. Políbte mi ptáka. Myslím tam toho, co tam letěl. Letěl, myslím. Jaký? Tak. Políbte mi orla. Ochraňte své blízké. Tvrdě pracujte a budete odměněni. Talal to zařídí. Žijeme v těžkých časech. Jo, Talal, konečně Talal. Peněz taky. To byla nemusí to tak být. Hodně těžká mise. Odvážné čekají příležitosti. Tak co, provedeme první vyšetřování. Ale jo. Dneska bych snad failovat ani neměl. Už nemusíte trpět. Kdo chce pracovat, tak provedeme pár vyšetřování, poklidnu. Co Talal nabízí. Můžete si dobře žít. Nech mi Talal políbí mé bílé roucho. Já se tady pěkně rozhlídnu takhle. Já. Vidím, že tady je pěkný rozhled. Pěkný město. Středověk byl na jednu stranu hezký období. Na jednu hrozně hnusný. Tyrdopaparampum. Plesk ho do sena. Jídla je málo, peněz taky, ale nemusí to tak být. Na všechny odvážné čekají příležitosti. Kdo ví, co přinese zítřek, jaká tragédie na vás čeká. Chraňte se před nejistou budoucností, ochraňte své blízké, tvrdě pracujte a budete odměněni. Talal to zařídí. Jo, Talal ti taky zařídí pěknou přezdržku, bro. Jo, to si pamatuju, že tady se mi stala taky pěkná věc. On tam totiž zrovna šel taky ten nabroušenej týpek. Tak se si dovol přezdržku i s ním. Jo, oni tady procházejí občas. Vybral
udělal jsi ze špatného muže. Nemám ti co říct. Buď si promluvíš se mnou nebo s Bohem, je to na tobě. Nezastavíš to, co dělá. Nemůžeš to zastavit. Zastavit co? Jaké dílo? Připravuje je na cestu. Na cestu kam? Jsou ve skladišti. A až přijde čas, vydají se všichni do Akr. Kde je to skladiště? A proč do Akr? Talal mi řekl jen to, co potřebují vědět. Nic víc. Je to tak bezpečnější. Pro něj jistě. Ale obávám se, že pro tebe ne. Opět provedeme polotemplářskou věc. Vůbec se mi to nelíbí. Altair. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Špinavý heretiku. To jsi neměl říkat. Já že ani heretik nejsem. Tady už to bude trošičku těžší, tady už máme i lukostřelce na střechách. A tamhle máme obyvatele zachránit. Neublížuj mi, prosím. Jdi pryč. Jdi si kázat své bludy jinam. Nech toho, prosím. A já ji musím se trošku synchronizovat. Tam nemáš co dělat, starče. Prosím, neudělal jsem nic zlého. Proč to děláš? Pomoc! Potřebuji pomoc! Pomůže mi někdo! Jo, hnedka... Vydrž. Prosím, neudělal jsem nic zlého. Proč to děláš? Najít nějaký dobrý místo. Nejdi tam utéct, starče. Proč to děláš? Neubližuj mi, prosím. Dobře, prdím na to. Proč to udělal? Pomoc! Potřebuji pomoc! Jdem si zabitkovat. Nejdi tam utéct, starče. Nech toho, prosím! Ubližuješ mi! Vidíš si kázat své bludy jinam! Ubližuješ mi! Dostanu tvou hlavu! Zaplatí za své hlavu! Já tě dožení! Sorry! Au! Ale já bych fakt nejradši moc nezabíjel. Já jen teď to musím, ale zabít musím. Poslední z nich, doufám. Přesto není dobré riskovat. Pospíším si domů a jen tak brzy nevylezu. Udělal jsi mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to, to mi věř. To je špatné znamení. To doufám, že na to nezapomeneš. Si na to zapomeneš, tak ti to připomenu. Někde se tu potujeme vrah. Dělat takovou věc. To se vám jenom zdá. Tady se žádný vrah nepotuluje. Oni jenom spinkaj. Tak. Provedeme ještě jedno vyšetřování. A ještě jednu rozhlednu si odhalíme. Tady kámo. Promiň. Protože ses na mě křivě kouknul. Promiň. Dobře, tak já už se budu dávat větší pozor. Určitě. Já bych řekl, že za to nepřijde o ruce, ale ty jo. Mou naprosto nebezpečnou zbraní. Protože když ji držím v ruce, já tak je ještě nebezpečnější. Synchronizovat. Krásný výhled. Je, tamhle je orel. Hloupý lučišník. A jo, pak se pro tebe vrátím. Potřebuju něco
nějaký vyšetřování, tam určitě něco bude. Stojím před vámi proto, abych vás varoval. Zmocnili se Richard Chaffee, nic už ho nezastaví. Pak potáhne na Jeruzalém. Musíme ho určitě. Zastavit. Je to křesťan. Kdo by nechtěl z křesťanů dobít Jeruzalém? Odejdi. Zemři, zloděj! Tak co, bude tady něco? Já chci nějaký vyšetřování. Hodně rychle vyšetřování, ať už mi trošku dochází čas. Tamhle je něco. Vražda. Bude se vraždit. Au, tak to jsem nevypočítal. Já myslel, že to ještě zmákne. Pojď, jen se podívej. Mír a pokoj s tebou, Altair. I s tebou. Jsou teď těžké časy, že? Mám problémů až nad hlavu. Musím prozkoumat nějaká divná zmizení v bohaté čtvrti a Talalovi muži spatřili moji tvář. To mě zkompromitovalo. Nemohl bys je eliminovat výměnou za to, že ti poskytnu informace, které potřebuješ. Nic pořádného nenajdeš, to se ti tady nestane. No, tak je tedy eliminujeme. Viděl jsi to? Pardon. To jsem neudělal schválně. Je blízko. Opravdu blízko. Dalo by se říct, že je za rohem. Dobře, tak není. I za zdí. Hodně daleko za zdí. Já si nic neudělám. Ježiš, on je taj. No nic, tak budu muset najít vchod. Ježiš Maria, bych se měl trošičku vyta. Jo, to seš ty, bro. To bylo jednoduchý. Lepší se než u mě nenajdeš. Jo. Tady. Tady se nic nestalo. Sakra, tamhle je voják, to se mi vůbec nelíbí. Někde se tu potulí vrah. Kam běžíš? Sakrble. A teď zběsilý úprk. To nebylo hezké. Měl by se přestat chovat jako dítě. A nikdo si nevšim, že a nikdo mě nehodí. Tak bych to správně řekl. Viděli to úplně všichni. A nikdo mě nehodí. Je vlajka. Jeruzalémský kříž. Tamhle je další. Myslím, že už jsem viděla dost. Je? Taky z toho asi dost vypila, co? Jo, vlastně ty jsi muslimka asi. Ty nemůžeš pít. Dobrý den, přítel. Jestli je něco, s čím ti mohu pomoci, co? Já
tady najdeš všechno. Budu muset příště domyslet. Nic, co bych neměl. Unavuje tě, že u ostatních obchodníků... Nebudu v bezpečí, dokud neeliminuješ ty muže. Znají mou tvář. Prosím, vrať se a přines dobré zprávy. Cože, když jsem je eliminoval do prčic? Něco tě zaujalo? Co to je za fake? Pojď, jen se podívej. Nebudeš zklamán. Sem lidi, podívejte se, co nabízí. Vidíte to? Co to je za fake? Já to mám nějaké bugly. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Má rodina je nemocná, umírá. Neměl bys nějaké peníze? Ne, ty to necháváš. Ne, já nemám žádný peníze, ty. To jede. Tady se umírá fest. Velepte Saladina! Kdo je za to zodpovědný? Mám přesně to, co potřebuji. Já počkat, za co? Kde jsi? Mějte bože, potuluje si tu někde vrah? Počkat, to jsem vlastně udělal já, chybička. No. Už jsem to sice udělal po druhý, ale já nevím, co se to sakra děje. Mám nějakou buglou hru. Asi to budu muset přeinstalovat a odehrát znova. Ježiš, to bude zase. Mua. Teď už jdu. Altaire, už ses zbavil těch, kteří mě znali, výborně. O Talalovi jsem zjistil následující věc. Je to mocný otrokář, který ovládá oblast na sever od města, poblíž Barbachan. Odvádí městské stráži poplatek, takže nerušeně a potají může provádět své obchody. Ale po tom, co jsi předvedl dnes, jsem si jist, že ho potká stejný osud jako ty ostatní. No. Takže já další vyšetřování opět provedu offscreen. Vše. No, takže já jdu na ty vyšetřování a uvidíme se před ústředím. Tak jsem zpátky, vidíte, před ústředím. Před ústředím zabijáků. Tedy pardon, a šašínů. Zabijáků. My přeci nejsme jenom tak zabijáci. Vidíte, že všechno mám synchronizováno. Nemám! To je jedno, tam já nepůjdu. To ne, jak to, že to tam není synchronizovaný? To jsem to přehlídl. No tohle. No což. Probral jsem tam všechny ty úkoly, no. Jo, a jdeme na to. Šup tam, Altaire. Mír a pokoj s tebou, Maliku. Tvá přítomnost zde mě zbavuje obého. Co chceš? Al-Mualim chtěl... Chtěl, abys splnil jeden podřadný úkol a očistil tak své jméno. Tak ven s tím. Dobrá, zde je, co vím. Živí ho obchod s lidmi, unáší obyvatele Jeruzaléma a prodává je do otroctví. Sídlí ve skladišti v Barbakanu na sever odsud. Zrovna v tuto chvíli se chystá vypravit karavanu. To je on. Až bude kontrolovat své zboží. Vyhnuli se jeho lidem, Talal sám nebude problém. Nebude problém? Posloucháš se? Taková arogance. Skončili jsme. Jsi spokojen s tím, co jsem zjistil? Ne, ale bude to muset stačit. Odpočiň si, připrav se, pomodli se v koutku. Udělej před misí všechno, co musíš, jen to laskavě udělej rychle. Chudák, Malik. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce.
Je naprosto právem naštvaný na Altaíra. No. Jdeme zaútočit. Yeah. Yes, yes. Jdeme zaútočit. Ano, miláčku, ano, ano. Glum, glum. Utíkej nahor. Ješ, utíkej, utíkej, Altaire. Nemáme času na zbyt. Už tehdy bylo pozdě. Tak, už jsme jenom 110 metrů od našeho cíle. Já jo. Křesťani jsou hrozný šílenci někdy. Nech mě bejt, nech mě bejt, nech mě bejt. Mám strašný hlad. Jen pár mincí, prosím. No sláva, nechala mě bejt. Buff. Někdo by ho měl zastavit, než se něco udělá. Ne. Mě nikdo nezastaví, nezastaví mě, chápeš? Oh yeah. To se mi málo nepovedlo. Promiň. Odpočívej v pokoji. Templář! Do prčnic. Ignorancí nad svým. Proč to dělám svým? No nic, tak to zmáknem jinak. Au. Promiň, promiň. Není to moc čestný takhle. Ale ty bys mě naprosto porazil. To já nesmím dopustit. Šup nahoru. Děláme tik-tak. Já ani nevím, jak jsi se sem dostal. Aha, tam tudy. Tamhle je nějaká stráž. Tamhle není stráž, to je divný. Díváme se na mapu. Jo, oni jsou až tamhle vlastně. Ty je, kdyby na mě úplně čekal. Look. Jo, to jsou ty lojální bojovníci. Bojovníci. Jo. To je, kam se může schovat. Osobní stráže. To je mončo. Tady vlastně nejsou. No jo. Jsem to ale. Altaír. Divný. Nelíbí se mi to. Ano. Nelíbí se mi to čím dál tím víc. Co teď, otrokáři? Neříkej mi tak. Jenom jsem jim chtěl pomoci.
Jako pomohli mě. Tím, že je uvězníš, jim žádnou laskavost neprokazuješ. Uvězním? Jsou v bezpečí a připravují se na cestu, která je čeká. Na jakou cestu? Čeká je otroctví. Nevíš nic. Bylo bláznovstvím tě sem vůbec pustit. Myslet si, že bys to mohl pochopit. Chápu to docela dobře. Jen se ukaž. Čuju past. Zachraň mě. Čuju past. A co uděláme? Vlezem do pasti. Takže chceš vidět muže, který tě sem povolal? Ty jsi mě sem nepovolal. Přišel jsem sám. Opravdu? Kdo otevřel dveře? Připravil cestu? Tasil zproti některému z mých mužů? Co? Ne. To všechno jsem zařídil já. Vystup tedy ze stínu a já ti prokážu poslední službu. Jaj, to bude maso. Konečně stojím před tebou. Nazdár. Je to to, co jsi přál? Pojď sem dolů. Ukončíme to se ctí. Proč to všechno vždycky musí skončit násilím? Nemohu ti pomoci, protože ty nechceš pomoci sám sobě. A nemohu tě nechat ohrožovat mé dílo. Nedáváš mi na výběr? Musíš zemřít. Paráda. Tady to je hodně těžký boj. Tak jeden sklaven. Sakra. Tak, co bude? Ty nakutočíte každý zvlášť. Dostanu tvou hlavu. Nedostaneš. Já bych řekl, že nemáš ty šanci proti mně. Sakra, já se nemůžu bránit. Takže náš mi lítal. Prchá. Jo, tamhle je ten žebřík. Čau. Se mnou o svá tajemství. Má úloha je dohrána. Ale bratrstvo není tak slabé a má smrt je nezastaví. Jaké bratrstvo? Almualim není jediný, kdo má se svatou zemí své záměry. A to je vše, co se ode mě dozvíš. Pak jsme tedy spolu hotovi. Popros svého boha o slitování. Není žádný bůh. Jestli ano, dávno opustil ženy a muže, které jsem já přivinul do náručí. Jak to myslíš? Žebráci, děvky, narkomani, leprou nakažení. Připadají ti jako klasičtí otroci? Nehodí se k ničemu? Ne, nechtěl jsem je prodat, ale zachránit. A ty nás stejně všechny zabiješ, jen kvůli tomu, že to po tobě někdo chtěl. Ne,
bohat než na válce, na zmařených životech. Ano, to by si mohl myslet, hlupáku. Co s takovým míněním? To je prý to nejlepší, co dokážete. Nevidíš ironii v tom všem? Ne, zatím ne, jak se zdá. Ale ty uvidíš. Jo, jo. Zdrháme. Do boje se nepustíme. Radši ne. Hop. Tady se zhoupnem. Tady proběhnem. A. Tak tady už si budeme muset dávat pozor, poněvadž tady už jsou lučišníci úplně všude. Nikdo mě neviděl. Nikdo. Budeme si muset promyslet cestu. Uf, to bylo ochlup. Málem jsem to spackal. Tam tudy. Já už jsem skoro tam. To bylo hodně dobrý. To se mi líbilo. Ne. Do prčic. Tak to byla hodně spackaná akce. Tohle je někdo, tam ne. Tohle se můžu skrýt. Jejda. Já nevím, kam se podělal. Nikam? Já jsem se nikam nepoděl, já jsem pořád tady. Uf. Tyjo, no tak jsme tam. Altaire, je dobře, že se zvrátil. A jak jsi pokročil s misí? Je dokonáno. Talal je mrtev. No, já vím. Ve skutečnosti to ví celé město. Ztratil jsi snad smysl pro delikátní jednání? Dobře vycvičený vrah se postará, aby o něm moc lidí nevěděl. Ne, dobrý vrah má situaci kompletně pod kontrolou. Můžeme se hádat, jak budeš chtít, Maliku, ale faktem je, že jsem splnil úkol, který mi zadal Al-Mualim. Jdi tedy. Vrať se ke starému muži. Uvidíme, na čí stranu se postaví. Ty a já jsme na stejné straně, Maliku. Rychlé přebíjení paměti. Vypadá to, že Altaira to taky mrzí. A to je jenom dobře. Jalo by ho to mrze, protože to hodně spackal. Samozřejmě, nebudeme se s tím nějak prdět. Právě čepel je vhodná pro odrážení několika nepřátel současně. Určitě. Hádám, že jsi měl úspěch. Obchodník s otroky je mrtev. No, ptáci, zpěvajci mi to prozradili. Válka je špinavá záležitost. Vojáci nyní budou mít problém s dodávkami. Smrt toho muže zachránila bezpočet životů. Bez pochyby si křižáky i saraceny připravil o pár vojáků. Je to hrozná doba, když má lidský život cenu peněz. A to jen mála. On tvrdil něco jiného. Tvrdil, že nebyli otroky. Že jim pomáhal.
Víš, co to znamená, když o někom řekneš, že je šílený? Mluví sám se sebou? Působí si rány? Ne. Jsou tací, kteří mluví a jednají, jako by nečinili nic zlého. Tomu nerozumím. Jen málo kdo přizná, že koná zlo. Dokáží si to vysvětlit, rozumně zdůvodnit. Takže lhal. Nebyl jsem tam, nemluvil s ním, ale ano, říkáš-li pravdu, prostě hledal sám pro sebe omluvu svých činů. Já je viděl. To je normální. Ženy, otroky. Podivná sorta. Staří, šílení, nemocní. Slabí, ano. Co lepšího lze učinit, než vzít zlomeného člověka a vytvořit z něj vojáka? Dát mu, co mu odepírali, a slíbit víc. To chce spoustu práce. To ano. Ale odměnou je lojalita. Takoví lidé vědí, co by ztratili. Nezradí svého zachránce. Zajímavá teorie. Vidíš? Ještě stále tě toho mohu mnoho naučit. Každý lže. Jeden druhému. Sobě samým. To je pravda. Musím odhrnovat závoj a odkrývat nepravdy. Jdi. Je na čase, abys pokračoval ve svém díle. Další stupeň postavení ti byl navrácen. Další část tvé výbavy. Promluvíme si, až padne další. No. Výborně, už máme odstrčení. To se nám určitě hodí. Takže máme úroveň 3. No, já bych to ukončil. Procvičování a další věci provedeme příště. Taky si prohlédneme rajskou zahradu. Teda kecám blbosti. Tohle je to prostě zahrádku Almualima v Masyafu. Každý like potěší samozřejmě. Klidně odebírejte, to mě taky neurazí. Komu se to nelíbilo, tak ať mě trošku zkritizuje. A jo, taky můžete sdílet. Sdílejte to a třeba občas. No, takže příště zase se těším na další díl.